Jeden takový človíček nám poslal pozdrav pro vás. Tak bychom byli moc rádi, kdybyste se stišili, aby to bylo slyšet. Poslouchejte. Dobré ráno, mladé čarodějky a mladí čarodějové. Doneslo se ke mně, že právě probíhá kouzelnický tábor. Udělalo mi to velkou radost vědět, že se konají akce i pro nás, kteří jsme čisté krve, a nejen pro mudly. Jen doufám, že máte lepšího ředitele, než byl Brumbál. Užívejte si kouzelné léto a poslechněte mou radu. Nežerte slimáky. To byl pozdrav od draka Malfoje a já, Radek Škvor, se k němu přidávám a přeju vám nezapomenutelné léto plné nejen kouzelných zážitků. Tak děkujeme! Poznali jste, kdo to byl? Malfoy, přesně tak. Ten herec by měl strašně povědomý, ale on to byl.